Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u pátýho díry z Darksiders. Samozřejmě, že u pátýho dílu. A minule jsme se prolítli na Gryfonovi. A dneska jsme se dostali k týhletý, pojď sem Parchante, k týhletý katedrále, kterou si dneska prošmejdíme. A vy pamatujete toho démona na konci minulého dílu? Jak nám tady sundal našeho milovaného Gryfona, kterýho jsme mi ukradli? No, tak něco mi říká, že se s ním ještě setkáme, nevím, jestli přímo ještě dneska, ale určitě tady bude. Pojď sem, frajere, pojď sem, pojď. Tak. Já co jsem koukal, já jsem si prolez achievementy a minule jsme dostali ten, že jsme to dohráli, to je nějaká blbost, protože já už tam mám i achievement, že jsem to dohrál na lehkou, jo, ale to je prostě strašná ptákovina, já jsem Darksiders ještě nikdy nedohrál. Takže tam jsou nějaký chyby v achievementech, to je chyba asi z týmu. A každopádně, tamhle vlevo je otevřená brána, tady vpravo taky. Já počítám s tím, že tady hlavní branou asi jít ještě nemůžu. Jo, nelaguj prosím, co? Jo, tak můžu, ale já tam nejdu. Já si to chci ještě to. Ještě trošku prošmejdit ti tady. Protože tady ty velký ledový nemůžu rozbít, ale tady máme životy, to se... No, hodí, no, ale já bych chtěl spíš ty druhý životy. Tohle rozbít nemůžu, na to nemám nic jako potřebnej to, nějaký vercajk. Oni tady budou ještě ty červený, a ty taky zatím rozbít nemůžu. Já ještě toho nemám dost. Tady mám totiž rohy, ale... Jo, tady je prodejna, tady máme krám. Čus, frajere. No nazdar. Takže, kolik toho máme? 1900, tak. Předměty, nemůžu vůbec nic. Démoní břit, takže plus minus vylepšíme. Tohle nemůžu stejně. Takže vylepšíme meč za 1000. Asi, jířivý kombo. Křížek, odmlka, křížek. Tohle ne. Cirkulárka, skočit a podržet. Tohle se... Ta cirkulárka se může hodit. Pravý a mocný úder. No, vezmeme to ze zhora, jo. Démonický břit. Levej, spodní, dolů a křížek. No. Tak jo. A teďko něco od té kosy a tak to dáme tohle. Ještě máme něco, tak si vezmeme... Pekelnou břitvu. Jasně, když už ji máme na tamto. Tak a... Tady jakože už nic a... Tohle je život, to jsem si mohl koupit, ale teď už je na to... Teď už je na to pozdě. Každopádně jsme se naučili nějaký nový ptákovinky. A tohle, ne, tohle, ne. No, nějak to bylo. To je jedno, to se prostě, na to přijdem časem. No, někde by mohla být ta, něco, nějaký data. Ne, tak to ne. To je jedno, prostě někdy by mohlo být to, jak ty komba používat. Když se tam vrátím, tak se na to můžu podívat líp. Já mám prostě furt bordel v těch šudlikách. Na PlayStation to bylo jednoduchý, tam bylo R1, R2 a R2 byla ta dole, tady to pořádně nevím. Tak, jo, tak tady asi vím. Tady máme jeden meč, který si vezmu. Tak. Máme ho dát k nějaký soše. To je jakoby klíč, no, v podstatě, takže teď si budeme hrát tady. Budeme s ním i bojovat. Tady je další meč, no tak nebudeme bojovat, ale teoreticky takhle můžem. Jenže my ho musíme dát sem. No, vem si ho.
Teď ho chytne. A mám svůj meč a můžeme jít sem dovnitř. Dun. Ano, tady je ten démon. A náš gryfon. Náš gryfon není žádný máslo. No ale... Tenhle parchant je přece jenom větší. Nelagovat prosím, tak. Tady si to přelítneme, ale já se kouknu tady ještě okolo. Nic, dobře, tak já skáču. A ještě jednou skáču. Tak. Jo, tohle musíme pustit. Já vím jak. Tady jsou nějaký páně topejři. Tak jo. Jdeme pokračovat tady v tom. Nedotknout se země, co? Co? Baví vás to hodně, kuci? Mě už tolik ne. Tak, víc vás tu není. Támhle ještě jeden, ale já se na něj nedostanu. Pojď sem, ty hajzle. Tak, a co kdybych ti dal cirk... Jak se tady plazil na té zemi? Počkej. Já jsem si tu cirkulárku nedal. To je jedno. To je jedno, nějak to prostě půjde, potom ty komba vylezou sami. Každopádně my musíme jít tudy a musíme jít nahoru. Jenže na to potřebujeme další meč. A ten... Co? Ten tu nevidím. Já se musím dostat... Jo, tady je. Takže musíme z druhé strany, jasně. Ten meč bude nahoře. Jo. Jdeme si zabojovat. Teď to tady propadne, že jo? Protože to je úplně jasný. Tak pánové, jdeme si hrát. Tak. Mohl bych vyzkoušet nějaký ty komba nový, jenže já už jsem zapomněl zase tím se, co dělá. Tak. Jak jsem říkal, na to se přijde časem. Tady vás, pánové, trošku, jakože takhle trošku pozlobím, co? Ještě to nekončí, tady si ještě zabojeme chvilku. Tak ti trošku sekerou, nebo spíš, já tomu furt říkám sekera, no to je kosa. Jeden. Neboj, ty seš hned na řadě. Ještě tady jsou nějaký kucí, co? Jo, jsou. Je jich tu čím dál víc. Tak, jeden, tak se zbavíme nejdřív těch lítacích. Ne, tak do toho nedošáhnu. Zmetku lítací. Tak, tebe dostanu jako prvního, protože tyhle ty parchanti na zemi... Vy si nezasloužíte vůbec nic. Jenom takhle se nechat rozmlátit ode mě. Tak. Trošku vás tady zmasakruju kostou. Kterou mám půjčenýho ovocího bráchy smrti. Tak jo, frajírku. Tak. To už by mohlo stačit, ne? Co? Jo, to stačí. Já teď nevím, z které strany jsem přišel samozřejmě, že jo, takže... Asi odsaď. Jo, protože tady to je prasklý, tady to je zamčený. Tohle neodemknu stejně jinak než nějakým... tím mým klíčem zase, který je v podobě díky, který ještě nemám, že jo. Který musím teprve získat. Tady nic. Tak. Jasně, tohle víme. Tuhle lepkovou bombu může sebrat, pak hodit po nepříteli nebo přilepit na zeď, případně ji rovnou odpálit úderem. Takže já si tu bombu vezmu. A hodíme ji na tohleto. Tak. A tady máme životy. Já chci, aby to bylo, ale to, jak, ať bylo okolo toho lítali ty černý parchanti.
Ono to nemůžete mít moc dlouho v ruce, pokud vím, protože ono to pak bouchne. No nic, každopádně my se musíme dostat tady nahoru. To zase takový problém nebude. Tady to přeskočíme pomocí křídel a tady máme už ty. Tady už máme tento nonc. A on tady potom běhá docela... No běž. Kdyby ten pohled se netočil, tak to jde líp. Na tom už můžeš vyskočit, ne, frajere? Hezká truhla. A máme tady obnový část hněvu, jasně, nějaký artefaktik. Ne, to jsem nechtěl, on neskočil, parchán. Tady si to tady můžeme vylít znova. Ne, netoč s tou kamerou, ta kamera se tady mimochodem točí sama, jo. Teď si ji točím já. Tak a jdeme sem, protože tam dole to nemá budoucnost. Tady si zase zabojujeme očividně, co? Co? No tak ne. Tak, tamhle to potřebujeme rozbít. Tady máme další truhlu, kterou bychom mohli mít ten klíč. Nebo v který bychom mohli mít ten klíč. Mapa. Odkryj celou mapu stávající oblasti mapu, kterou otevřeš stiskem tlačítka doleva. Ano. Ne, doleva. Co? Tak jako si nejdřív řekně... Jasně. No to má jenom ikonu, jo, mimochodem. Každopádně. No to mě nezajímá ta mapa, já na tu mapu kašlu. Počkej, nebo takhle a doleva? Ne, vůbec. Vůbec! Vůbec! Nezájem, žádná mapa. Tohle to šoupneme dolů a je to. Tak, právě jsme si udělali tunel. A jelikož já tady nemám žádný to, tamhle to bych mohl rozstřelit, jenže já nemám čím. Jo, já nemám čím, já bych věděl čím, ale já to nemám ještě. To snad získáme tady. Tak, tady máme ochozy. A tady máme truhlu s životama. Ne, prdlej, s dušema. To se hodí. Tak. Já potřebuji na druhou stranu. Tak. Ale frajere, klídek. Teďko musíme použít ten tunel, protože to tady prolezeme spodem. Takže já se zase můžu vrátit a můžu si skočit dolů. A tam na druhou stranu se prostě nedostaneme. Tady musíme sem dolů, já jsem si skočil rovnou dolů. A jsme zase v nějakých tunelech. Tady to je rozbitý, ano. Tam jsou nějaký parchantíci. Tak. Tak kucí. Po pořadě. Vy stejně nechodíte, že jo? Jeden je tuháček. No, vy jste vlastně tuháčci od začátku, co? Tebe jsem si dal tak nějak v klidu pomalu. Tak, hopla. A ještě hopla. Nemusíš na tohle skákat. Skoč dolů. Co to bylo tam nahoře? Nějaký artefaktik? Tady tě trošku přišiju do zdi. Tady na pašáku. Spadni do toho ohně, já s tebou nechci dělat takovýhle caviky. Tak, teď jsem tam máme spadnul. Co tam to? Já to chci. Získal jsem to. Artefakt voják, tyto pradávné insignie, kdysi obdrželi příslušníci plamenných legií, jako vyzmenování. Jo, to je tohle. Jenom sbírat si item, který bych měl dostat nějaký... jako prachy, no, nebo něco takovýho. Já mám tyho furt primu a mi se i blbě čte, tyjo, čoveče. Nebo takhle. Nahlas se mi blbě čte, no. Čau, chlapi! Uděláme tady mejdlo. Ale vy nejste pozvaný. Ale frajere, ty si nemáš pozvánku a ještě tady blbneš. Tak jo, chlapi. Vy si tady hrajete, ale přitom máte úplně jenom právo mlčet a zůstat v koutě, pojď. Tak, tohle vypadá na červenou. Ne, a je to modrá. A je to ten klíč? Je to ten klíč, bezva, tak...
Za chvilku bude moc... Hele, tohle by mělo i pak otevřít, ne? A nebo tohle taky, jo? Jasně, to jsou takovýhle mise, kde se prostě vracíte. Tady musíme zpátky, zase nahoru. A nahoře půjdeme do té zamčené místnosti. Pojď sem, pašáku. Tak, ty jsi hotovej, tady už je mi jasný, proč je tady tohle. Protože abychom se zase dostali na tu římsu. Jo, škoda, že nemůžu skočit než to. Než dojdu na konec. Tak. Tenhle by byl vyřízený, tenhle bude hned za pětí. Tak, frajírku. Tady máme další. Jouru na přeskočení. Vypadá to, že tam je dvoustupňová dva. Tam je schod. Tak, tady si to můžeme vlíct nahoru a můžeme konečně jít zase dál. Tam tudy. A on tady nějaký pašáci zase hlídají, co? Tak tohle bylo teda fikaný, já jsem tu kosu jakoby už byl připravený mrsknout doprava a on jí mrsknul doleva, tak to je frajer. Ta kosa je asi docela masakrozní, co? Nech toho, nebo ti zatroubím osudovou. Tam já jdu jen okolo. Tady už nikdo není? Ne. Takže jdeme otevřít tuto nesmyslnost. Chodem jenom takovou smrt pauzu. Tak a zase nějaký díry v zemi. No jo, tak je to jako... Hra pekelnou tématikou, tak proč by tady nebyly díry v zemi? Tady budeme zase svědky něčeho, co? Ne, tady si zabojujeme. Já si zabojuju s tímto modrým mečem, kterým potřebuji něco otevřít, ale... Tady ten pašák se mi zamák nelíbí, ale nebyl by být tak hroznej. Protože, čau frajere. Nevadí ti něco? Jau, tak jasně, bezva. Na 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 do prdele. Tak, já tě trošku vyřídím. Jasně, tak bacha na ty jeho útoky, protože frajírek si myslí. Frajírek si myslí, umyt jau. Já si taky myslím, ale. Dobře, takže pašáka máme tak nějak. Nemáme ho vůbec máklýho. Už jo. Jedna ruka, jedno tělo. Tak. Nebyl zas tak těžký, ale já jsem prostě blbě odhadoval jeho útoky, to znamená, že jsem dostal na prdel. Tak, tady jsme právě získali zase nějaký duše, bezvadný. A tady máme mečík. A teď by se mohli sesypat nepřátelé, co? Já bych si zabojoval s tímto mečem. A ono nic. Takže tak nějak běháme jako poslíčci furt sem a tam. Tak, teď se vrátíme do té velké kat... Já, tohle ne, blbé. Já zase mačkal ten čudlík na skákání a on neskočil. On se to uložil předtím, že to počítá s takovýhlema situacema. Tak, teďkon zase se to zavře, co? Ne? Nic? Hele, špunte, tebe bych rozsekal nejradši, ale ono to nejde. Já vím, že tudy. Tady je vpravo ten červený meč, já potřebuji tam zapíchnout ten modrej. A jo, trošku ušpiním v tobě. A v tobě. Když mi dáš trošku životu a tady ho vrátíme. Tak. Vy mi můj a jdeme... No jasný, já vím, že se tohle to odemkne. Proto jsem to asi celou dobu dělal, ne? Tak jo. Zase animačka. Hele, jak to je ta animačka? Je vytrvalej. Gryfon je dobrý, vytrvalej. Tak jo. Pojďte na mě teda. Pojďte, kde jste?
To je pod... Jau? Jo, vlastně no, ono to bouchne. Jo, chápu. Ne. Jo. Tak si to spolkni. No nic. Musíme za to zamířit. Jasně, tak to se nepovedlo, to jsem tak nějak nezamířil, to jsem udělal... Jau! Ale už je to pryč, bezva, takže jsem se nakonec i trefil. Tento meč si beru. A jdeme s ním něco zabít. Bohužel je tam i ten velký. Ne, já potřebuji zamířit ale na toho velkýho. Jau, do hajzlu. Tak jo, nemám životy, ale přitom je mám. Támhle toho potřebu. Tak. Já do hajzlu. Tak jo, já si trošku stáhnu, vezmu si... Ne do hajzlu, do prdele. Tohle to si potřebuji vzít, jo. Tak, hele, vy malý šmegi, mě docela štvete. Potřebuji to vyřídit s vaším velkým kápo! Tak pojď, frajere, žádný slitování, teď tě rozsekám tímto mocným mečem a vy, za to, že mi tady děláte ze života peklo, tak já vám udělám ještě horší věc. Já vám udělám ze smrti peklo. Tak. Tak a... Jsem zvědavý, jak tohle vysvětlíte šéfovi. Tak, teď se mi odemklo něco. Co? Tamhle tudy jsem přišel, co? Zamčený. Tohle je zamčený. Tamhle mám dát meč. Tak ho tam dáme, no. To mě snad už nezabije. Tak, je to trošku emocionální dneska. Trošku si nedávám. Protože mi to nějak extra nejde, minule to šlo líp. A ten meč už je červený. Dobře, takže tady to se vremklo, tady to je furt zamčený. Jinak tady jsou dveře nahoře. Asi, tuším. Každopádně nezájem. Já jdu tudy. Jasně. Tamhle je truhlátor vzadu. K tomu truhlátoru bych se rád dostal. Tam jsou dvě totiž. Ano, a já se tam dostanu, tak to je dobře. Jupi. Jde to tudy nějak? Asi očividně ne, takže to musíme obejít. Jasně, tady jsou ty ochozy. Já si to tady celý obejdu. Tak tohle je jen cichrovka. Jo, už jsem mám skočil až dolů zase. Tak, tohle to schodíme dolů. Tak, já potřebuji tamhle doprava nahoru. Tam se očividně momentálně asi nějakým způsobem nedostanu. Je tady dole, to budeme muset někam otlačit. Koukám, že asi tady, jasně. Ne, skoč dolů. Pojď sem, chytni to, počkej, tady... Tady vpravo nic není? Ne. Možná jo, tam se podívám. Já potřebuji to dotlačit tomuhle tomu, abych tady vyskákal nahoru. Nevím, kdo teda na kamenou zeď dává takovýhle kovový nesmysl, jo. Každopádně tady se mi nic nepovede. Teoreticky, když bych se mi tam povedlo tohleto hodit. Počkej. Ne, tyjo, to bych musel být schopný zamířit rychle. Jenže ono to tím analogem jde pěkně blbě. Ne, vedle, kousek. Co, rozbilo se to? Nerozbilo. To prčit smíš. Tak, a je to. Tak se tam podíváme, co tam máme. Kvůli tomu blbýmu zaměřování jsem přišel o to. O životy. A tady to je, jako... To se vyplatilo, protože za chvilku máme mít aspoň další lebku. Jakožto životy. A už by to bylo. Tak, nahoru, bezva.
Tady doprava bychom měli jít, očividně, co? Tam já nejdu zatím, jasně, vím, co tam je. Já potřebuju tady na to dát bacha. Jasně. Jasně, tak to asi nepůjde jen tak jednoduše. Tak ty mrchona. Hotovo. Já jsem čekal, že to bude očurat. Nejde. Nejde, takže jsme to museli vyřešit takhle konvenčně trošku. Ale klídek, jo. To je mrcha. A jak to zase nepůjde? No nejde to, já jsem ji chtěl zrušit, takže jsem ji nezabil, jo. No jasně, takže... To je nefér! To je unfér pěkně, takže to ještě není mrtvý, jo. Jak to ještě není mrtvý? Jak to, že to není mrtvý? Teď to bude mrtvý, doufám. Jo, to jsem si taky mohl počkat. No to nebude mrtvý na dlouho. Takže musím rychle. Tady ta dole se taky obnovila. To není fér! To není fér, já tam nemůžu. To je bomba. Já vím, co bych na to potřeboval, ale to ještě nemám. Ale vy jděte už taky. Z očí. Pojď sem, frajere. Nic. Ne, ty seš taky úplně levej. Jak to je, to nemůžu za... No jasný, on se to nenechá zamířit. Jenom tím levým tlačítkem. A... Tak, to by nám zase něco probouralo. Tak. Já ale nechci jít sem. Tohle nestihnu, co? Ne, no, to nejde. Tady mě to prostě deptá. Já tamhle to chci zabít, ale nemám jak. To je prostě mrcha. Já to chci nějakým způsobem dostat, ale nemám prostě čím. No, tohle prostě nejde, já to... On skočí ještě mimo. Tak poslední pokus. Tak. Já nevím, jak mám dlouho, než se to obnoví. A už se to obnovilo, to není fér. No. Tohle už mě nebaví, jako. Tam to prostě musí projít. Já vím, co bych potřeboval na to, ale ještě to nemám, tu vrtuli. Takže sem se budeme muset vrátit. Jako nemusíme, ale já chci. Takže teďko musíme hupnout tady dolů. Tak, trošku lagí. No, už je to dobrý. Ach jo. Tady ten parchant utek, to je dobře, protože teďko já poběžím za ním a normálně ho rozsekám na mraky. Já všechny rozsekám na mraky, mimochodem. Nikdo tady ze mě nebude dělat vola, ani ta blbá kytka, nebo, ona to není kytka, ale tamto, co si hraje na Half-Life'a. Barnacle, to je něco takovýho, hele, hajzlové. Žádný Bčko, já, no, kašlu na vás. Vás rozsekám takhle, protože mám na to náladu. Pojď sem, ty šmejde, tak to jo, tebe si ubečkuju, protože chci, ale jinak nechci. Tak, tady dole. Tamhle truhla. Jasně, tamhle nějaký něco. Teď se nám to uložilo. Jasně, tady dole jsme mimochodem asi už byli, ale jenom za těma dveřma. Tady, že jo, za nima. Každopádně tady nic jiného než tady to nemůžem. Tak tohle to trošku vypustíme.
No jasně, to je ono, co jsem chtěl. Teďkon mi ta mrcha prostě zaplatí. Hvězdice. Precizně vyvedená vrhací zbraň, jež dokáže zasáhnout několik cílů naraz. Stiskni pravý analog, čím se přepneš do režimu míření, poté můžeš podržením levýho označit až 5 cílů. Nakonec stiskni pravý a hoď. Jasně, to v tom případě. Tohle je ono. A ještě když to budeme nabíjet, tak to bude lepší. Počkej, takže schválně, zkusíme analog. Nabíjíme a označujeme cíle. 1, 2. Tak. Tenhle je daleko, to nevadí. Na frajere, hotovo, tady si natrénujeme jak na to. Protože teď konce to přepíná mezi... Takhle. Ne, nahoru, nahoru. Pajzle. Tak, tuhle hvězdičku si vylepšíme, jestli to půjde, já už teď to nevím. Tak, frajere, na... Tebe si... Zmasakruju tě, na. Hotovo, jdeme odsaď pryč. Jo, tak prejdeme, tyhle ty parchanti jsou blbý na blízko. Proto máme zbraň na dálku. Protože oni jsou tak nějak jakože fuj. Takže si je musíme tak nějak trošku jakože takhle povodit z dálky. Tyhle ty budeme potkávat teďkon. Nic takovýho nebude. Tebe prostě zmasakruju takhle. Na parkante. Nemyslíš si, že jsi jako něco jako boss? Momentálně už nejseš nic, bohužel je špatný, že takhle z tebe tryská ten bordel. Čo to? Jasně, teď se nám právě zpřístupnila brána, kterou my si otevřeme takto. Když se ikona ukáže, strážce ti možná sdělí něco. Jasně, strážce přivoláš tímhletím. No jasně, ty, vy máte taky čudlíky na všechno. Jeden čudlík na všechno, to určitě. Hele, to míření je takový dost blbý. No jinak. Na... Kdyby to nelagovalo, bylo by to lepší. Akce, nic. Jasně, vím proč. Vím proč se tohle to děje. Tady to potřebujeme zničit ti. A už to půjde. Ne, ještě potřebuje z druhé strany. Bezva, ale já potřebuju pryč odsaď jako. Já potřebuji jít nahoru. Tady si označíme cíla. Tady to je zavřený, počkat, moment. Tady taky, tohle tam nic není, tamhle nic. Tamhle doprava můžu, já tam jdu. Vyskoč to, ty seš ale blbej. Jak to je tam nevyskočíš? Teď jsem měl chytit jenom prostě, no, je to hňup. Teď už se to vysune. Jo, a tady zase trefíme tento nonc. Tady, pojď. Otevřely se nám levý dveře, já potřebuji doprava. Ne, ideálně bych potřeboval nahoru, jako. Jasně, tady to musím obejít, protože tady to vpravo nepřeskočí. Jantarus. Dobrá, tady vlevo tak něco, no. Bumba, tratata. Teď tam tady právě spadly plošinky.
Jasně, hvězdice dokáže z některých cílů čerpat magickou energii. Stiskem pravýho nejprve zaměř, potom to prostě tam pošli, no jasně. Tak, on to vezme přes tuhletu a bude mít ohnivej. To znamená, že to vezmu nejdřív. Přes tohle a potom vezmu tady ty dva. Proč? Protože to má ohnivej efekt. Tady skočíme nahoru a to jsme si to jenom takhle krásně obešli, aby jsme mohli do těch dveří, do kterých jsme v podstatě mohli od začátku, jenom kdyby to vyskočil. Tak. Tady já to asi znát. Tamhle se nedá jít, tady do dolů se dá jít. Já půjdu okolo. Jako démon, ne jako člověk. Tak. Tamhle vzadu je truhla, kterou já asi chci. Tak, nahoře jsou dveře, tamhle to je zamčený, takže já půjdu nejdřív do tady těch dveří, tady nahoře, ty jsou odemčený pro mě. Co, kucí? Jo. Takže, tady bude nějaká hádanka, los hádanko, tamhle dole nějaký ten, nějaký ten artefakt. Jasně, tady si matně vzpomínám. Byl jsem tu dříve. Jo, a tamhle potřebuji tohle vypnout, abych se dostal. No jasně. Já nevím, jak dlouho točím, že bych to nechal na příště. No nic. Tohle si ještě uděláme dneska. Tamhle dole se to nebude točit, jasný. Tak. Takže potřebujeme. Plán je tento, my musíme toto, tamto a jasně to. Tamhle si skočím dolů, tamhle to si seberu. No jasně, voják. Tak, tady po těch kruzích si můžeme, tady to nezničím, že jo, tady není nic, aby to vybouchlo. Takže my budeme řešit hádanky teďkon, jo. Tady to vyskočíme, vyskáčeme nahoru. Tak, a tamhle to bych mohl použít, abych se trefil tamhle. Ne, to je jasný furt. Házej, házej! Zahoď to, ty vole! Jasně, to... Jo, aha, to nejsou ty výbušný. Dobře, teďkon, ale musíme... Postup je tento. Nejdřív tamhle, a pak do tohohle. Počkej, to zaměřování je fakt pekelný, jo. Tak, tohle by bylo. Tohle už se nám bude točit. To je fajn. Tak. Teď se nějak potřebuji dostat nahoru, jo? Jo, tudy. Jelej, nedělej s tím cavíky. Hopla. Tady nahoru. Tak. Tak, to jsme se dostali nahoru. Teď s tím můžeme otočit. A ona se nám budou točit tady tyhle ty jantaruský. Tak, a my se dostaneme sem. Ale nevím proč. Ne, nejdřív sem. Nejdřív sem. Ne, moment, tak já si nejdřív vezmu tohle. Kdyby se mi to ráčilo přestat točit. Já to tam zkusím dohodit. To se povedlo. A kdybych tohle zkusil zaměřit. Tak prej nic, to je daleko. Dobře, tak se nám tady aspoň točí ty schody. Jo, tamhle to se dá zabít. Ne, blbe, blbe, blbe. Pravým se zaměřuje. Tak. To nic, to nám akorát tak bouchlo. Hoď to na to a teď konci pohrajeme. Tady vezmeme z tohohle, protože to bouchá, na tohle. Ne, tak očividně ne, potřebujeme něco hořícího. Já se potřebuji dostat tamhle na druhou stranu. Protože teď konci to uděláme následujícím způsobem. Tohle roztočíme, tamhle si zamíříme na pochodeň a tohle. Tak, to by bylo. Teď můžu tady projít. A
A pokud tady nikdo nebude bubákovat, tak tady můžeme rovnou jeden mechanismus zapnout. Jo, to by byl první. Ze tří, pokud dobře vím. Tenhle nebyl tak těžký. Jo. Díky tomuhle se nám něco otevře, takže fajn. Tam do toho se já strefím a něco si otevřu. Jen by to chtělo se tam jakože fakt trefit. Ne. Doprčit furt. Teď s tím toč. Tak, já si to nechám takhle. Připravený na míření, protože půjdeme na něj. Hotovo. Teďkom potřebuju. Trefíš to? Netrefíš. Tak takhle. Tak, to mi nepomůže, aby se tady... Počkej. Jasně, já potřebuji ještě něco odemknout. Takže potřebuji tamhle doprava. Tam doprava nahoru, abych odemknul tamhle to. Jasně. Mhm. Tak v tom případě potřebuji něco jiného teďko. Potřebuji Uno Memento. Uno Momento potřebuji, aby se mi otočilo tento nonc. A nějakým způsobem tady na tu stranu dostat oheň. Jo, teď jsem si šťouchnul do mikrofonu, pardon. Tak. Tady potřebujeme odbouchnout tady to. Ale já tady nemám oheň. Nikde. Pochodeň. Teda tak támhle to, ale... No. Ne. Ale víte, co já udělám? Snad to bude fungovat. Uděláme si tento nonc, což tím je to asi myšlený. Jo, funguje to. Jak jsem si myslel, je to řetězová reakce. To je fajn. Právě se nám vysunul druhý tento nonc s tím štítem a my teď můžeme oba dva otevřít, jo? A hele, pánové. Víte, že můžete chcípnout oba? Já myslel, že najednou, ale nějak to nevyšlo. Každopádně. Tady. Tady. A otevře se to. Pojď, prosím. Ano, uzavírá tu svoji tlamu. A my to můžeme projít. A my si můžeme vzít tento modrý meč. A není tady ještě něco? Je. Je tu pro mě něco schovaného. Na obou frontách, ano. Takže máme modrý meč, máme necelý 2000 duší a máme otevřenou, no, udělanou tuto hádanku. Tak, ideální by bylo vrátit se tam nahoru do té katedrály. Tak, já jsem teďkon tady a tamhle doleva bychom teoreticky měli jít. Protože tady jsme ještě nebyli. Tak, já bych ten meč měl vrátit, co tady? Protože stejně potřebuju ještě jeden. Pro který si skočíme asi v příštím díle. A nebo ještě dneska, já nevím, tak ten díl bude dlouhý, no. Yeah, tady si to možná pamatuju. Jo, teďkon... se to neuložilo hlavně, takže jako... ještě musíme hrát. Tak, tady to je rozbitý. Došáhnu na tamhle to. Došáhnu. Tohle bude taky rozbitý. Bezva, teď se můžeme dostat dolů. A to asi uděláme, protože nám nic jiného nezbývá. Tak, tamhle to musím rozbít. Tak, tady se nějak nedostanu na druhou stranu. Jo, dostanu, ale za chviličku.
Tamhle vzadu jsou dva štítaři, který já potřebuju zaktivovat. Jeden. Druhý. Vyskočit. Ne. Bezva. Tak. Já jakmile na jeden stoupnu, tak nevím. Dobře, tohle se šouplo dolů. Támhle to bych potřeboval nějakým způsobem rozbít, nemám jak. Támhle se ty bláho, já potřebuju se dostat na hodně vět míst. Ne, do prči, teď mi to lagovalo a neskočil. To je nefér, das ist unfair. Hajzli. Kdo vymyslel lagy? Toho bych... Jasně. Jasně. OK. Potřebuju dostat bombu. Tady snad dolítnu. Tak, v nějakém pořadí to potřebuju zapnout. Tohle není to pořadí. Tak, prajer, ne. Hajzli, kdo prdele? Já už se na to necítím. Jeden. A druhý. A po srandě. Tak, teď to máme zaplít takhle. Tak, teďkon takhle. Teď se nám vysune prostřední s bombou, bezva. Dobrý, já už tam skočím. Dobře, rovnou si zamíříme tamhle. Seberu to, hodím to. Bouchne to. Tak, teď si zamíříme tamhle. Seberu to, hodím to a bouchne to. Tak, a teďko mě zajímá. Tamhle je truhla, tak tam já chci hlavně, že jo. Tam já chci, ale chci i sem. Tady se totiž dostanu bez potíží, doufám. Tak, tady něco bylo? Ne. Počkej, tady fakt nic nebylo. Asi ne. Dobře, takže tady musíme jít sem nahoru. Na to lano. Tady si to přeskáčeme. Moment. Dobrý, tam se ještě dostaneme zpátky. Tak, teď si vezmu meč. Pro ten jsme sem šli. Tak. A teď potřebuju tady to zaktivovat, že jo. Jeden jako druhý. Dun, dun. Teď mi to otevře cestu, pokud dobře vím. Tak, otevře tu bránu, bezva. Tak, a teď mám šanci se dostat ještě k té truhle. Což já ale jakože chci. Tak moment, když to uděláme takhle, tak by se to mělo vrátit do původního stavu. Ten prostřední zůstal. Tak, když to uděláme. Dáme do toho, tak tam se nedostanu. Tak, teď by se tohle mělo vysunout. A dáme to ale taky, to je dobře. A díky tomu prostřednímu na to i doskočím. Tak jo. Fajn, tohle jsem přesně chtěl. Co pak máme tady? Tak, něco, díky čemu se i dostaneme asi až nahoru. Takže to bylo i nutné udělat, haha. Tak to je fajn, já bych tam šel i tak. Tak, právě jsme se sbírali všechny meče, co tady byly pro nás potřeba. A my je můžeme vrazit tam. Přesně sem. Počkej, ještě jeden, jo. Takže nám ještě jeden chybí. A ten získáme tady, pravděpodobně. Pravděpodobně určitě. Počkej, to je tamhle. Dobře, ale mně se to tady uložilo. To znamená, že dneska už točíme stejně dlouho.
A já ten poslední meč nechám na příští díl. Takže ode mě je to pro dnešek všechno. Já vám díky za zhlédnutí, pokud se vám díl líbil, tak ho můžete ohodnotit jakýmkoliv způsobem to jde. Já se s váma loučím, čus bus a čágo bágo u příštích videí.